Ahoj všichni, vítejte u mého prvního videa a dneska to bude návod na baseline. Budete teda potřebovat misku, lepidlo, já mám Craft Planet, stálo mě to 110 korun a koupila jsem ho v papírnictví. Dále budeme potřebovat nějaký lotion nebo šampon. Nemusíte ho mít, ale to, když ho tam vlastně přidáte, ten šampon nebo ten lotion, tak ten slime bude mít potom lepší texturu. No a aby ten sliz vůbec vzniknul, tak budeme potřebovat aktivátor. Já mám borax. No a teď vlastně si vezmeme misku, do toho dáme lepidlo. Dejte si tam lepidla, kolik chcete mít slizu. Teď tam můžete dát lotion nebo šampon, ale není to potřebný. Vlastně jenom je to kvůli tomu, že ten sliz potom bude lepší. Když tam máte všechno, tak to pořádně promíchejte a potom teda stačí přidávat po malých kousíčkách aktivátor. No a on vám bude pomalu vznikat. No a tohle je výsledek. Pokud ti to video pomohlo, určitě zanech odběr a i like. Budu ráda i za komentář.